Tak, doufám, že jste připraveni na naši další cestu, takže jdeme na to. To znamená, budeme potřebovat zase ty naše tři soubory. To znamená, půjdu do Movies, to znamená do naší konfigurační složky. A vy si tady url.spy. Potom půjdu do Netflixu, tady si založím nový file. Bude to taky url.spy. Máme ho tady a ještě potřebuju views, jo, ta naše klasická trojice. Tak, výborně. Pojďme a... Pojďme si to všechno upravit tak, jak budeme potřebovat. V téhle služce Urls, budeme potřebovat, zase zahrnout Include, takže super, to tady máme. Pojďme nejdřív vyřešit ty, ty importy, takže tohle to máme, super. Tadyhle v Urls PY, ale to je ta v aplikaci Netflix, tak potřebujeme vlastně tohleto. Jestli chcete, skopírujte si to, anebo si to skvěle zkuste napsat. From Django Urls, import a co chceme naimportovat, zase pás. OK. Aha. Ještě tady from na této úrovni mi naimportuj views. OK, super. A tady si dáme URLs patterns. To si za chvíli vyplníme. No a ve views nechajte jenom tohleto. Nic tam nepřidávejte, nechte to jenom přesně takhle, jak to je. Jo, nic víc nepotřebujeme. Tak jo, výborně. A teď jak my to vlastně uděláme? My jsme, všimněte si, že doteď všechny ty naše projekty byly založené na tom, že vlastně jsme se vůbec nestarali tady o tu úvodní stranu. Ano, tady vždycky byla, z pravidla nefunkční a vždycky nám fungovalo až třeba tohleto lomeno days nebo lomeno, co jsme tam měli, blok nebo co to bylo a tak dále a tak dále. OK, ale my bychom chtěli se postavit tady o tu úvodní stranu. No to není nic těžkého, jo, protože my budeme jenom jednostránkový web, takže já to všechno to hodíme na tuhle tu úvodní stranu. Tak já tady dám pás a řeknu, hele, jakmile nikdo nezadá nic, to znamená, jinak řečeno, tady zatím nebude žádný lomítko něco, ale bude to jenom tohleto, to znamená nic, tak inkluduj. No. Tak, a co má inkludovat? No, do uvozovek napíšeme netflix.urls. To má jít do aplikace Netflix a tam najdi urls, jsem chtěl tak. Radši si dám zase čárku, kdybych chtěl něco dalšího doplňovat. Ale tady na tohle to úplně bohatě stačí. Jo? Takže jak má někdo zadá jenom tu adresu, jo? tak vlastně se půjde, nezadá se nic, No a inkluduje se netflix.urls, jo, teď nám to pochopně nefunguje, protože to nemáme doplněný ještě všechno, takže on půjde do netflix.urls, Ur to má sem, a my mu řekneme, hele, pas bude, pokud, zase, zatím tím lomítkem nic není, no tak, když je to jenom tahle url adresa, tak logicky zatím tím lomítkem jako nic nebude, že jo, tak dáme, jdi do views a tam najdi, a já si dám starting page. Tohle to by nám pochopitelně vyhubovalo, protože starting page neexistuje. Ano, takže pojďme do views a tady si jenom nadefinujeme starting page. Ano, možná je lepší to skopírovat, aby jsme tam zbytečně neudělali chybu. Tady bude zase náš starý známý request. A tady zatím nic dávat nebudeme, tu znamená napište sami jenom pass. Když tam nenapíšete nic, tak ono vám to zase začne hubovat, že proč máte prázdnou funkci, tu znamená dejte tam pass jako ve smyslu, hele, nevšímej si toho, jo, nech tuhle tu funkci, to, že je jakoby prázdná, nech to být. Jo, tohle to znáte možná z klasického Pythonu, to je klasická, klasický Pythonovský zápis. OK? Tak super. Tak jenom e, zopaknu, jo, co se vlastně bude dít. Když někdo přijde a zadá tuhle tu adresu, přímo tuhle tu, představte si, že podní je třeba www.mujweb.cz, jo, akorát teď, jak to běží lokálně u nás počítači, tak máme, že to běží na této adrese, localhostu, a zatím je nějaký port 8000, jo. Takže, někdo přijde, dá tuhle tu adresu, ono to ví, že nezadal jakoby za tím lomítkem nic, jo, žádný lomeno admin nebo něco podobného, prostě nic, tak půjde do Netflix URLs, jo, půjde sem, no a za tím lomítkem nic není, že jo, takže on si to vezme a řekne, hele, ty za tím lomítkem nic nemáš, tak já ti zobrazím view starting page. No a půjde sem a zobrazí starting page. A tady my potom dáme nějaký soubory. OK? Takže tohle to, takhle se vlastně krásně postaráte o tu úvodní stranu. Nebojte se, hned to bude jasnější, až to nastilujeme a hlavně vytvoříme ten soubor index který se potom vyrendrujeme. OK, super. A ještě bychom mohli udělat rovnou jednu věc, tak kterou se vás nezapomínejte. Vždycky, když si vytvoříte novou aplikaci, snažte se jít, já to ještě tak takhle zavřu, aby to bylo jasnější, snažte se rovnou jít do settings a tu aplikaci tam jak se říká zaregistrovat, to znamená hned tady většinou, to lidi dávají sem nahoru, ale můžete to dát klidně i dolů. E, tak a ta aplikace se jmenuje Netflix. OK? Jo, takže takhle jsme to krásně, krásně zaregistrovali. Budeme nám to tady asi vyhazovat nějaký chybky, což je v pohodě. E, zatím je to úplně v klidu, protože to už nemáme pochopitelně dodělaný, ale nezapomeňte tu aplikaci vždycky za, e, za dat, nebo zapsat mezi ty instalované aplikace. OK? Takže jsme tady dali Netflix, nezapomeňte se na tu čárku. OK? Tak jo, výborně. Takže pro toto video bychom měli všechno. Jenom zopakuju, co jsme udělali. Vzali jsme ty tři naše soubory, to znamená z, pardon, z kon, konfigurační složky jsme vzali URLs, z Netflixu jsme vzali URLs a Views by Y. Připravili jsme je na to, aby se všechno zobrazovalo tady na té k úvodní stránce, připravili jsme si i funkci, která tady bude renderovat ten obsah, ta je zatím prázdná, no a potom tuhle tu aplikaci jsme takzvaně zaregistrovali tadyhle v settings, jo, aby Django o ní vědělo. Takže výborně, super a na vědu, videu zase pokročíme o kus dál.